Vítám vás z centra Londýna. Jak vidíte, za mnou je parlament a jak víte, má novou premiérku dneska, tedy Liz Truss. To už víte. Dneska je na audienci té přijímací ustanovující u královny, která už nebydlí v Londýně a asi už nikdy nebude. Jak vidíte, tady vítr, je tu trošku divoko. Samozřejmě včera tady mimochodem byli protestující demonstranti, a to většinou z opozice. Já se vám pokusím vysvětlit, jaká je tady situace, protože se mě ptáte, jestli jaké vlastně nálady panují, jestli bude premiérka nová dobrá, máte-li se bát toho, že zmáčkne takzvané červené tlačítko, nebo jestli ne. To jsou většinou nejčastější dotazy, toho se bojíte a my víme, o které tlačítko jde. A plus vlastně další dotazy, jaká vlastně bude. Tak si o tom popovídáme, tohle video bude hlavně zaměřené na ní. A další video samozřejmě zaměřím, okomentuji události v Česku, ale teď, protože je tady v Británii je hlavní téma toto, tak se podíváme na to. Tak, co se vlastně stalo? Včera řekla konzervativní strana, vydala informaci, v podstatě výsledek hlasování, jak dopadlo. Jak dopadlo hlasování uvnitř strany, to nebyla volba, jak víte jistě lidi, ale uvnitř strany konzervativců, kteří se rozhodovali, jestli Rishi Sunak anebo Liz Truss. Vyhrála to Liz Truss, žádné velké překvapení, víceméně se s tím už počítalo, takže překvapko nebylo, ani asi pro vás, v podstatě pro nikoho, čili novinku vám žádnou v podstatě neříkám. Co se vám pokusím přiblížit, nějaké takové drby a věci, které řekněme většinou nenajdete v mainstreamu, ale když žijete v Británii, tak si o tom povídáte. Pokusíme se vlastně zjistit, jak je možné, že z v podstatě rozhodně nehorké favoritky do čela Británie, protože tou Liz Truss v podstatě nebyla, tak jak je možné, že se stala a vlastně takhle doslova jako to natřela Rishimu Sunakovi. Tak jo, pojďme se na to povídat, podívat. Nicméně vlastně premiérkou je de facto, dá se říct, až jakoby ode dneška. Včera sice byla zvolená, ale formální Boris Johnson rezignoval dneska. Abychom se zjistili, co a jak, tak se podíváme trošku do minulosti. Asi jasné, Brexit, to všechno víte. Kdo mě sledujete, víte víc, ještě než bylo v médiích mainstreamových. Kdo mě nesledujete, tak jenom pro vás připomenu, točila jsem a mám tam v záloze různá videa. Dokonce i reakce na premiérku Terezu May, proč a jak ji lidé měli rádi. Proč jsem tady ohledně Terezy May, protože Liz Truss samozřejmě stejně jako Tereza May se přirovnává k Margaret Thatcher. Ale to je v pořádku, protože každý konzervativní britský politik, tak pro něj je jeho idolem Winston Churchill a pro každou konzervativní političku zase Margaret Thatcher. Takže je to v podstatě logické, ovšem je Liz Truss Margaret Thatcher? Já si to nemyslím a vysvětlím vám hned, proč stejně jako Tereza May jí nebyla. Je to poměrně jednoduché. Takže jenom trošičku k minulosti. Liz Truss, začneme u Brexitu. Liz Truss je v podstatě bývalá liberální demokratka. V mládí byla velmi aktivní liberální demokratkou. Chtěla zrušení monarchie, chtěla, aby si lidé byli všichni rovni, což je vlastně hezké a nedá se to vůbec nějak napadnout. Vlastně mně se to v podstatě taky líbí. Kdybych byla víc levicová, tak bych byla proto. Jenomže je to trošku složitější. Postupem času Liz Truss začala dělat velkou kariéru. A přešla do konzervativní strany. Jak jistě víte, proč jsem mluvila předtím o Brexitu? Tak během Brexitu byla konzervativní strana, stejně ale jako Labour Party, byla rozdělená a část chtěla Brexit, část ho nechtěla. Liz Truss patřila do té části, která nechtěla Brexit, chtěla zůstat v Evropské unii. Čili bavíme se o premiérce takzvaně protibrexitové, což je právě to zajímavé, jak může dnes mít Británie proti Brexitovou premiérku, nedává to smysl, jasně, že nedává. Liz Truss totiž nedávno prohlásila, že vlastně udělala obrovskou chybu v úsudku a sypala si popel na hlavu, že to byla chyba, že teď vidí, že Brexit byl skvělý a že Británii se daří lépe. Liz Truss takto právě je trošičku proslulá tím, že mění názory, ne úplně jako asi ze dne na den, to si nemyslím, ale že mění názory tak, aby mohla pokračovat kariéře, tak to na mě trošičku působí. Protože logicky po Borisi Johnsonovi je nutné dojednat nějaké věci po Brexitu.
A samozřejmě je jasné, že ten následník musí být z toho jádra těch konzervativců, kteří byli pro Brexit. No a to Liz Truss nebyla, takže Liz Truss musela změnit svůj pohled. Otázkou je, jak moc je vlastně důvěryhodná tedy. Zajímavé ale je, že já si o ní paradoxně zároveň myslím, že ona je lojální politička, že vlastně, když už se jako rozhodne pro něco, tak se té ideje drží, hlavně teda ne ani ideje, ale vlastně té strany. Boris Johnson podporoval vlastně celou dobu během všech možných eskapád, v podstatě s ním byla do poslední chvíle, jedna z mála. Takže to bych řekla, že asi je jako nejzajímavější na tom všem. Čili ona v momentě, kdy začne, kdy se vlastně přidá k nějaké skupině, tak za ně bojuje jako lev. Na druhou stranu, a teď se dostaneme možná radši hnedle k tomu, čeho se asi bojíte, a to je to takzvané červené tlačítko. A zároveň se vám pokusím vysvětlit i pozici současné premiérky k konfliktu rusko-ukrajinskému. Jak víte, tak konzervativci, jako nevím proč, ale všichni konzervativci všude jsou pro tu válku velmi. Jo, to je jako fascinující. Proč je Británie pro na straně Ukrajiny proti Rusku, jsem vám vysvětlovala, v podstatě se od Británie nedá ani čekat nic jiného. Jo, to není pro ukrajinský postoj, je to proti ruský. Liz Truss tím, že kdyby byla liberální demokratkou, tak by zjevně nebyla tak aktivní, protože liberální demokraté, když se podíváte třeba na vlaječky, na použití ukrajinské vlajky, tak ji používá opravdu jenom konzervativní strana. Liberální demokraté ani Labour Party, největší opoziční strana, ji nepoužívají, protože tam jsou vlastně velké rozbroje, protože samozřejmě ten konflikt je není prostě jednoznačný, zvlášť pro řadu lidí, i například ze zemí Commonwealthu a podobně. Takže je to jiný pohled než třeba český, nebo byl ještě donedávna český. Myslím teďko ze strany obyčejných lidí, teďko nemluvím vlastně úplně o vládě, myslím teď konkrétně celé společnosti. Samozřejmě pro vládní retorika tady zůstává protiruská, až na to, že, jak jsem xkrát říkala, Britové mají na rozdíl od Čechů nějaký, nebo českých politiků, plán ohledně Ukrajiny a oni prostě přesně ví, co chtějí. A já myslím, že teď už je to jasné. Britové potřebují získat nějaký vliv zpátky. Češi vlastně nechtějí získat žádný vliv, jo? Takže u Britů já naprosto chápu, proč jsou zapojení do toho konfliktu. Oni mají naprosto jasný zájem. Ale Češi vlastně moc jako nechápete, tam je to jenom nějaká jako zastydlá puberta z 68., kdy vlastně přijeli takzvaně, ale nejenom Rusové, ale vojska Varšavské smlouvy. Teď se samozřejmě nesmí zmiňovat, že tam v tom byli i Ukrajinci. Vždycky, když se nesmí zmiňovat úplně celá pravda, tak to začíná zavánit totalitou. To je taková zvláštnost, že? No a nicméně každopádně, abychom se vrátili zase k Británii, takže Britové přesně ví, co a jak, proč v tom konfliktu jsou. Čili já tomu naprosto rozumím. Nicméně z jejich strany. Liz Truss podporuje Borise Johnsona. A v čem? Boris Johnson nevypadá, že by moc litoval, vlastně vypadá, že je docela rád, že se toho břímně zbavil. Boris Johnson odchází od takzvaně rozdělané práce, prostě ho to bavilo, tak to dodělal nějak, jako konečně mohl vymajznout. A v podstatě to vypadalo, že je poměrně rád, že rezignuje. Všichni si mysleli a předpokládalo se, že bude stejně jako třeba Theresa May jezdit různě na různá pozvání, kdy opravdu za naprosto, kdy vzpomeňme si, byl vlastně kdysi asi v roce 2018, nebo kdy byl v New Yorku, kde opravdu za dvouhodinovou přednášku dostal sumu, jako premiér pomalu má, pomalu, skoro za jeden celý rok jako mzdu, plat. Takže samozřejmě všichni předpokládali, že Boris Johnson bude vlastně dělat tyhle ty interview, bude dělat hodně interview, bude určitě vydávat nějakou knížku, nějaký paměti, Brexit, Bojo a tak dál, objíždět svět a tak dál. No a to se tak nějak jako říkalo, ale pořád stejně si všichni říkali, proč ten Boris Johnson pořád jezdí na tu Ukrajinu a furt se fotí s tím Zelenským. Jakože by Bojo měl nějaký humanitární sklony, samozřejmě ne. No takže samozřejmě zjistilo se, už se to víceméně odkrylo, že Bojo chce usilovat o post tajemníka, generálního tajemníka NATO. Čili teď nám všechno dává smysl. Čili zatímco Petr Fiala tak nějak si jezdí někam do Líbeznic a já nevím kam s kamarádama, zatímco má plnej Václavák doma, tak Bojo prostě ví přesně, proč to dělá, aby se dostal do vedení NATO. No a samozřejmě konzervativci ho v tom podporují, má plnou podporu Liz Truss, která samozřejmě předtím byla ministryní zahraničních věcí,
A to hlavně i proto, že já si myslím, že on se vlastně snažil, on se nejdřív snažil, naznačovat, že by s Ukrajinou jako poměrně samozřejmě jedním z největších států evropských, že by s nimi udělal takzvaně novou nějakou, ne přímo Evropskou unii, ale společenství, a plus potom vlastně přizval ostatní státy, aby opustili Unii a přidali se tam. Ovšem samozřejmě v současné době toto není průchodný projekt, jo. Takže a Británie chce být v něčem zase vůdčí. Já tady cítím, protože zajímavý je, že dokonce i řada třeba brexitářů, takzvaně bývalých veteránů, je právě na straně, zatímco třeba řada bývalých brexitářů je naprosto právě proti té válce, proti Ukrajině, dokonce se dá říct i proti Ukrajině. A tak někteří brexitáři, dokonce i brexitáři jsou rozdělený, no, tak ty si naopak podporují toto, protože mají pocit, že by Británie zase konečně získala nějaký post ve světě. Já bych byla teda ráda, kdyby konečně všechny země přestaly usilovat o nějaké silové posty a kdyby se zrušily všechny NATO, ale nejenom NATO, ale i všechny, prostě všechny země se odzbrojily, ale jako fakt všechny, úplně, to by se museli všechny, jakmile zůstane jedna odzbrojená, tak samozřejmě logicky nemůžete zůstat neodzbrojený. Ne, pořád tady tlačíme nějaký války, no, ale nejenom v Evropě samozřejmě, jako ten problém je prostě všude, že jo. Podívejme se, Blízký východ vlastně, úplně jsme na něj zapomněli. No a, ale tady ne, samozřejmě, tady právě si to lidé hlídají. Takže tady vlastně samozřejmě Ukrajina není hlavní téma. Samozřejmě ceny plynu, energií jsou, ale toto není úplně jenom to úplně hlavní, i když samozřejmě je to také médií prioritně stavěné téma a podporující vlastně vládní nějaké priority. Čili já prostě, jak jsem říkala, tak se domnívám, že Alice Truss to v podstatě potvrzovala, že bude podporovat právě i v tom návrhu na post generálního tajemníka. Řekla to v jedné vlastně z debat, ne že by to řekla přímo, ale v podstatě to jakoby potvrdila. Takže že ho bude podporovat v tomto smyslu, čili od ní určitě bude mít podporu a jak říkám, Britové se budou chtít snažit, tedy když nevychází ta druhá Evropská unie, tak budou chtít alespoň ovládnout NATO. Ovládnout v uvozovkách, protože samozřejmě tam nejde o instituci, kterou ovládne jeden národ, jeden člověk. Nicméně, mám trošku pocit, že vlastně to NATO a tu krizi teď ukrajinskou, nebo tu válku vlastně rusko-ukrajinskou, využívají vlastně v určitém takovém tomu změně určitých, já nechci říct to slovo světového řádu, protože to zní hrozně konspiračně, ale určitých pozic. Rozhodně si myslím, že se mění teď pozice. Nicméně budou muset trošku šlápnout na plyn, protože už i Indie v současné době předstihla Brity a schodila je z jejich 6. místa nejrozvinutější ekonomiky. Takže ta válka se úplně jako nevyplácí zatím, možná, že se vyplatí. Přijde mi, že se vyplácí zatím jenom Američanům. Podívejte se, dolar jak jde nahoru. Mimochodem zlato jde krásně dolů. To bylo super koupit zlato, to byl výborný nápad. Nedělejte to, nebo počkejte, nedělejte to v tak blbý situaci, jak já. Už jsem trošku potratila asi. No nic. Takže zlato jde dolů, dolar jde hezky nahoru. A eurozona jde taky tam, kam v podstatě víceméně je jasný, kam musí jít. To je jasný, to se dalo čekat. Co se tedy týče ještě znova zpátky k Liz Truss. Takže od ní musíme čekat, že bude podporovat Borise Johnsona, že bude podporovat rusko-ukrajinský konflikt, samozřejmě na straně Ukrajiny, to je úplně jasné. To není žádná, o tom není žádných pochyb. Takže toto určitě od ní čekat. A teď se dostaneme k tomu tlačítku, o to, co se bojíte. Já si nemyslím, že Liz Truss by byla schopna zmáčknout to tlačítko. Já si myslím, že Liz Truss, ona je, jasně, to taková jako pracovitá postivka, působí víceméně loajální vůči straně, ve které už jako tedy je, jak jsem říkala. Takže to bych od ní určitě čekala, ale nemyslím si. A já vám řeknu, proč si nemyslím, že ona je ve skutečnosti ta razantní politička, jako třeba byla Margaret Thatcher nebo další. Vlastně Theresa May ne, no. Teď myslím, mluvím o premiérkách, ona je třetí premiérka, ale vlastně je několikátá žena ve vládě a tak dále, to je jasný. Tak proč to nemyslím? Nevím, jestli jste, já jsem dávala na Twitter takovou ukázku z jedné z předvolebních debat, možná jste taky zaznamenali. Tam se stalo, že už vlastně bylo to už ten, byl ten užší výběr, Liz Truss a Rishi Sunak, a oni spolu mluvili o
ptali se jich tam, dávali jim tam různé otázky. A v určitém momentu, zrovna když mluvila Liz Truss, tak se stalo, že ta moderátorka omdlela. Z ničeho nic. Ona vypadala, ta moderátorka, velmi živě aktivně, takže ono jako opravdu to muselo je všechny překvapit, že najednou vlastně najednou omdlela. Dopadlo to dobře, nic se jí nestalo, asi nějaká nevolnost, možná byla stresovaná, přece jenom taková vlastně velká debata, nebo jedna z větších debat. No, zajímavá totiž byla reakce Liz Truss. Když se na ní podíváte, tak Liz Truss vlastně reaguje velmi zvláštně. Ona se strašně vyleká, ale úplně jako, ne že jako nikdo se lekne, podívejte se, úplně si jako dá ruce přes pusu, teď kouká vlastně, potom se trošku zpamatuje, maličko kouká jako ve studiu, kdo co dělá, když je Sunak už zřejmě byl na cestě k té moderátorce, všichni se k ní se běhli, tak ona taky jde, ale vlastně podívejte se, že ona neběží hned. Není to přirozená reakce, kdy vlastně vy se podíváte, leknete se a hned teda běžíte něco, ale nejdřív se tak jako koukne, co se děje, a pak jako pořád má na tváři vystrašený výraz a pak vlastně pomalu, a vidíte, má evidentně podpatky, pomalinku jde, ale vlastně velmi rozvážně. To byl velmi zajímavý moment, kdy jste viděli premiérku, vlastně tehdy budoucí, dnes už vlastně premiérku, jednat v krizi. Velmi vlastně, ona v momentě, kdy je vytěšená, tak strne, kouká, co kdo dělá, a pak pomalu jde. Tohle není člověk, který běží a jde zmáčknout nějaký jako červený knoflík, který může vypustit nějaký tridenty nebo něco. Nemyslím si to. Liz Truss podle mě je tak trošku spíš ustrašená ve své podstatě. Podle mě je ve skutečnosti daleko slabší, než jak vypadá. Ona působí razantně, ale myslím si, že nic není. Takže to je, já si myslím, že bych se jí v tomhle nebála. A dokonce mi i potvrdilo o ní jedna analýza, kterou jsem četla, myslím, že to bylo od jednoho komentátora v BBC, který říkal, který docela zajímavě analyzoval jí vlastně a to, jak se změnila z té liberální demokratky. A vlastně on přijímal i další lidi v té straně, jak se vlastně mění, a říkal, že vlastně zajímavé, řekl zajímavý postřeh, že je zajímavé, že často daleko víc konzervativnější jsou vlastně ti politici, kteří původně vlastně nebyli a byli původně liberální. Jakoby se vlastně snažili neustále dokazovat svému okolí, že oni jsou konzervativní, a dokonce jsou ještě víc konzervativní, takový papežtější než papež. Čili já od dnes teraz čekám, že bude vlastně, ano, projevovat se velice konzervativně, třeba právě i jako Boris Johnson, možná bude ještě jako drsnější, dramatičtější, ale vlastně ve skrytu duše to nemá. Podle mě ona vlastně přebíjí tu svoji skutečnou, protože ona je liberální demokratka, v podstatě v hloubi duše původem liberální demokratka. Poté vlastně byla také pro Brexit, teď najednou vlastně říká, že to je dobře, tak já jsem ráda, že to uznala, nicméně jako, že Brexit je fajn, ale přesto. Čili to znamená, že ona vlastně přehodnocuje i dle svého okolí, nezůstává na tom. Čili nedomnívám se, že toto je člověk, který opravdu musela být celá strana pověřit tím, že to musí udělat, a pak by ho velmi ustrašeně zmáčkla. Ale nemyslím si to, protože, a řeknu vám proč, já si nemyslím, že vůbec někdo bude mačkat nějaký červený knoflík. A to úplně jednoduše prostě proto, že všichni politici se bojí. Oni totiž, i ty politici, i když oni mají perfektní atomový kryty, tak všichni ví, že prostě když by se zmáčkl knoflík, tak sice co? Budou muset žít v tom krytu, a to ani oni nechtějí. Čili nebojte se, oni potřebují, politici všech zemí potřebují nežít v krytu, žít prostě mezi námi všemi a mít nás jako podané, kdyby si nás vyřídili, koho by pak ovládali. Takže já bych se nebála, nebojte se, Liz Truss. A ještě jenom krátce k tomu, už budu končit, jsem se hodně rozpovídala, už jenom krátce závěr řeknu k tomu, vlastně, že ona vůbec neměla být premiérkou. Původně měl být Rishi Sunak, který, ale to už jsem vám i říkala ve svých videích, měl opravdu, udělal poměrně chyby. Úplně to poslední video, které vlastně s ním potom kolovalo, teda zmlátíte, teda taky pravda, že na něj vytáhli, jak on vlastně v podstatě říkal, že no, že vlastně má nějaké přátele z working class, a pak se zjistil, že ne, že vlastně nemá žádné přátele ani snad ze střední třídy, ale vlastně jenom z vyšších tříd společenských, takže Rishi Sunak začal působit velmi jako snobský politik, čili vlastně ukázalo se, že nebude, a konzervativci potřebují vlastně na těch pár měsíců, já říkám pár měsíců, ne, to asi 27 měsíců do nových voleb, protože měly být vlastně teďko v květnu, ale protože tedy Boris Johnson rezignoval a je nová premiérka, tak se to vlastně
tak se to protáhne a až vlastně v lednu 2025, jestli správně říkám, to znamená, budou další volby. Ale i tak je to relativně krátká doba na to, aby získala zpátky důvěru mnoha konzervativců, protože konzervativci ztratili strašně moc lidí. To znamená, i proto oni vlastně dělali ty veřejné debaty, protože jako kdyby byly normální volby, to se doteď nedělalo, dřív se to všechno dělalo za zavřenýma dveřma. Když musel premiér rezignovat, tak si to řešili ty strany mezi sebou. A nedávalo se to moc na veřejnost. Teď je úplná změna. Jo? Takže protože oni vlastně to brali jako lakmusový papírek, co na to obyčejní lidé. A pak vzali, v podstatě vyhrála to ona, protože byla, já bych řekla, že možná ne protože byla nejsilnější, ale protože byla nejmín konfliktní. Protože dalšími tam byli, kdo tam byl, třeba Penny Mordo. Jenomže u té potom se začalo šířit, že vlastně její velmi dobrý přítel, o kterém ji psala ve své knize, či co, je vlastně Bill Gates, což samozřejmě zase třeba řadu brexitářů popudilo, protože oni mu mají mnoha věci za zlé, Gatesovi a tak, minimálně teda ty vakcíny a tak. No a dalším lidem, nejen brexitářům, protože to je jiné téma nad jakoby skrz společnost. No a takhle vlastně odpadly další vlastně zajímaví v podstatě lidé a najednou z toho původně logického Rishiho Sunaka, nebo pak třeba Penny Mordo, nebo další, tak postupně odpadly a nakonec v podstatě, nebo Suella Braverman, jo, co vlastně politička, velmi pro-brexitová vlastně státní zástupkyně vrchní, tak myslím, že se tak ten postříká, tak přeloží, tak ona vlastně velmi schopná, která by mohla dojednat podle mě velmi dobré podmínky, ještě jako ty zbylé, co se musí po brexitová jednání vést. Ale ta nakonec taky nezvítězila, takže všichni tyhle ti nakonec je vlastně převálcovala Liz Truss, která, ono se o ní říká že teď, že je nejsilnější, ale jako z něho ona byla na začátku té volby úplně nejslabší. Takže já bych řekla, že naopak si konzervativci zvolili vlastně nejslabší článek, bych řekla možná, který ale vypadá jako silný a tím, že se hlásí k Margaret Thatcher, tak vysílá jinou message, ale já si nemyslím, že současná premiérka je tak silná, jak to vlastně v tuhle chvíli vypadá. Taky vlastně včera samozřejmě už hned byly tady protesty Labour Party a liberální demokratů. Liberální demokrati už samozřejmě hned včera prohlašovali, že se pokusí vyvolat předčasné volby, ještě jako aby vlastně Liz Truss skončila, že ji nechtějí za premiérku. Takže uvidíme, jak to všechno, jestli opravdu těch 27 měsíců zhruba, které má, tak jestli vydrží a nebo ne, uvidíme. Tak to je asi všechno takhle zhruba, pokud máte nějaké dotazy nebo něco, co jsem nezodpověděla, tak se ptejte. A příští video tady už komentář k české situaci v České republice. Mějte se hezký den vám přeji, Janina z Londýna.